souvislosti s rozsáhlým požárem lesa Úhřenska na Děčínsku bylo na základě požadavku hasičů z Ústeckého kraje včera večer rozhodnuto o vyslání odřadu plzeňských hasičů. Ti zareagovali velice pružně a již dnes ve 3 hodiny ráno vyjel ze stanice Plzeň Slovany do Hřenska odřad sestávající převážně z techniky pro dálkovou dopravu vody. Jde o velkokapacitní čerpadlo Somaty se 2 kontejnery obsahujícími 2 kilometry hadic, týlový kontejner a velitelský automobil. Další odřad, mimo jiné se 4 cisternami CAS, na pomoc kolegům vyráží z Plzně dnes v poledne. Já moc daleko, ale... Slyším, jen. Prosím tě, jak to vypadá s tím druhým doplňováním? Je tady jede úplně všechno a je to tady blbý u nás. Ale tam u vás se blbý takhle na hovno. Je tady samotný titán, poloprázdnej a žádná cisterna rodí nepřijela na doplnění. Dobré, díky. Parkvartice SDAčkem, příjem. Nejdeří se na dobrou zvědáčku, nepokrtujeme.